Vítám vás u tohoto návodu, ve kterém si ukážeme, jak můžete streamovat na YouTube na konzoli Xbox. Xbox oficiálně neumožňuje streamovat na YouTube, nicméně my si ukážeme metodu, jak to můžete realizovat. Nejprve bude zapotřebí připojit konzoli Xbox k počítači. To můžete udělat dvěma způsoby. Za prvé to můžete udělat přes aplikaci Xbox, a nebo to lze také udělat pomocí snímací karty. Pokud se rozhodnete pro metodu přes aplikaci Xbox, tak stačí, když na Xboxu půjdete do nastavení a v nastavení povolíte vzdálené hraní. Když povolíte vzdálené hraní na Xboxu, tak poté na počítači si otevřete aplikaci Xbox. Tato aplikace by měla být už nainstalovaná v Windows, nicméně pokud ji nemáte staženou, tak si stačí otevřít Microsoft Store a najít si tam aplikaci Xbox. Po otevření aplikace Xbox tady vlevo nahoře kliknete na přihlášení a dáte tady přihlásit se. A tady je důležité se přihlásit k tomu Microsoft účtu, který používáte na konzoli. No a když budete přihlášeni, tak následně v aplikaci kliknete na ikonu konzole a kliknete tady na konzoli Xbox. A poté se vám začne streamovat obraz konzole Xbox do počítače. V dalším kroku si do počítače stáhnete program OBS Studio, což je program, který vám umožňuje streamovat. Takže tady stačí kliknout na stáhnout instalační balíček a stáhne se vám program do počítače. Když budete mít OBS Studio stažené, tak po otevření tady klikneme na přidat scénu a vybereme tady Windows Capture. Tady klikneme na Windows a zde by se vám měla zobrazit aplikace Xbox. Pokud se vám tady aplikace Xbox nezobrazí, tak stačí to takto zavřít, otevřít si aplikaci Xbox a na to se otevřít aplikaci OBS. Kliknu na to znovu a už se vám tady zobrazí Xbox. Pokud se vám obraz bude sekat, tak doporučuji pro streamování si zakoupit tuto nahrávací kartu a po zakoupení této karty, která není ani nějak drahá, stačí, když do ní zapojíte HDMI kabel, jeden konec do Xboxu a tam je to důležité zapojit do TV konektoru a druhý konec zapojíte do USB v počítači. A poté v OBS Studio kliknete na plus, vyberte tady možnost Video Capture Device. V zařízeních vyberete USB video, dáte aktivovat a začne se vám přenášet obraz Xboxu do OBS Studia. Máme tady přidaný obraz a teď si ukážeme, jak to můžete nastavit. Takže v dalším kroku se otevřeme YouTube a klikneme tady vpravo nahoře na ikonu vytvořit. Zde klikneme na vysílat živě a pokud jste na YouTube nikdy nestreamovali, tak je důležité ověřit váš účet. To probíhá tak, že tam zadáte vaše telefonní číslo a zadáte tam kód, který vám přijde do SMSky. A po ověření musíte počkat 24 hodin, než vám YouTube zpřístupní streamování. Takže tady stačí kliknout na stream a máme tady klíč streamu, takže to si skopírujeme. Poté se otevřeme OBS Studio, klikneme na nastavení a v nastavení nejprve klikneme na vysílání. Máme tady služba a tady vybereme možnost YouTube. V serveru necháme tento primární server a tady klikneme na použít vysílací klíč. Poté klikneme na výstup a máme tady vysílání. A tady si nejprve nastavíme bitrate. Bitrate, který si nastavíte, se odvíjí od rychlosti vašeho internetu. Tomu nastavení se v tomto návodu úplně nebudu věnovat dopodrobna, nicméně na toto téma už jsem natáčel návod, takže tady vpravo nahoře v kartě máte návod, jak můžete nastavit nejlépe OBS Studio pro streamování, takže na to se určitě podívejte. Nicméně ten bitrate doporučuji nastavit 8 až 10 tisíc. Pokud by se vám to sekalo, tak vždycky snižte bitrate. A dále se přesuneme až do možnosti obraz. Tady nás bude zajímat výstupní škálované rozlišení, si můžete nastavit Full HD, anebo to snížit na možnost HD. FPS si můžete nechat na 60. Klikneme na použít a následně stačí kliknout na začít vysílat. Když na to kliknete, tak se přesunete do studia YouTube, no a následně se vám tady zobrazí náhled ze streamu z Xboxu a vpravo nahoře stačí kliknout na vysílat živě a budete z Xboxu streamovat na YouTube. Tímto způsobem to tedy můžete nastavit.